Dobrý den. Jsme teď tady v salonu paní Čejkové a mluvíme tady s klientkou paní Čejkové, která už má za sebou několik hyam. Je to technika, která k nám přišla vlastně z třetích zemí, vlastně ze zemí, kde používají východní techniky léčby. A tato technika je u nás docela vzácná a ojedinělá. Když bych se vás chtěla zeptat na to, za prvý, jak vůbec jste se k té technice dostala a možná i to, co vám ta technika dala. Jestli byste nám mohla o tom něco povědět. Já jsem paní Čejkovou si našla na internetu, protože mě bolí léta záda, takže vždycky čas od času, když už to je neúnosný, tak si někde seženu nějakou masérku a jdu na masáž a příště zase někam jinam. No a tak jsem takhle si našla paní Čejkovou jako masérku. No a protože mi to hodně pomohlo, no tak jsem na ty masáže prostě chodila opakovaně a přitom, jak jsme si povídali, tak paní Čejková mi nabídla tuhletu techniku hyama. No a protože je pravda, že jsem se zadejchávala, prostě takový různý potíže jsem zdravotní měla, tak jsem si říkala, že to zkusím a uvidím. No a zjistila jsem, že mi to hrozně pomohlo, no, že jsem vyběhnu kopec, to bych teda zase to nevyběhnu, ale prostě vyjdu kopec na jeden zátah, nezadejchám se, bolí mě nohy, nemusím se zastavovat, odpočívat, takže to je velký, tam jsem to hodně poznala prostě. No a i vlastně ty záda s těma kromě těch masáží, tak jsem měla tu hyamu i na zádech a hodně mi to prostě pomohlo, no, takže. A já jsem se docela všimla, že vy jste i taková jakoby tvář hyamy, co se týká vlastně na internetu. Je to na vás vidět i co se týká, jakoby, jste... No je pravda, že si všimli, protože jsme to dělali i jako na krku, takže z toho obličeje se to stahovalo a že už si toho teda známí začínají všímat, no, že jakoby jsem asi mladší, nebo že vypadám dobře, říkají prostě. Určitě vám to tam velice sluší. A já jsem si toho i vědoma sama, když se podívám do zrcadla. Že na těch prvních obrázcích to je. A jak je to dlouhá doba od té No, tak to je nějaký, bych řekla, 3 měsíce, tak zhruba, 3-4, to si teda nejsem úplně jistá, ale takový nějaký 3-4 měsíce 3 měsíce bych to tak typla. Počkejte, ono to bylo před dovolenou, před létem. No, tak 3-4 měsíce tak může být. A co se týká třeba imunitního systému, cítíte se taky líp? Cítím, no, je pravda, že teď je takový to chřipkový období vlastně a zatím zatím dobrý, takže asi zřejmě to bude mít vliv i na tohle, no, zatím. A co se týká té techniky, je to nějak náročný, jako fyzicky, nebo? Fyzicky to není náročné, no, trošičku, když je to na nějakých citlivějších místech, to škrabání, no, tak je to takový trošku, to štípne, ale není to nic, co by se nedalo vydržet, nebo že bych se nějak kroutila bolestí, to vůbec ne, a vlastně okamžitě pak to přechází, že jo. Slyšela jsem, že někteří lidé u toho usínají, že se třeba odpočinou taky. Jako no, si taky odpočinu, no, neusnu teda, to je pravda, my si většinou spíš povídáme s paní Čejkovou, ale asi věřím tomu, že by se dalo, protože potom taková nějaká ta příjemná relaxační muzika, tak asi bych taky usnula. A komu myslíte, že kdybyste to měla doporučit, komu byste to doporučila tak nejvíce? No, mám kamarádku, no tak už jsme ve věku, kdy už teda těch kamarádek je víc, který by to asi potřebovali. No, ta jedna, ta si myslím, že by jí to hodně pomohlo, no.